Právě. To jsou ty vánoční. Z toho asi nechce nic a začneme ten víkend, bude to, to tam stejně všechno utratím. Rozumíš? Tak pojď, pojď, pojď. Něco pěkného. To nechci, kámo. Jo, aha, já mám buglý lobíčko, já to musím restartnout. Taky tohle nechci, to říkám tobě dávat, samý salátiny. Otevřu 10 na 1. Nedám ani escape, já musím restartnout celý PUBG, ty vole. Jo. Nedám ani escape, takže nedostartnu lobíčko. Jo, tak to vypni, zapni, jasné, že... Dobra, už to zapnu. Sračky. Sračky. Ty vole, začni něco dál, nějaký oblek. No, aspoň ta helmička konečně. Mám novou helmu, helma vždycky dobrá, prostě dobrá. A helmu. Ale jako, nic moc zatím. Ježiši, taký default. Tak to je katastrofa. Dá mi to po druhý helmu, že kámo, já chcem to. Toto chcem, ten oblek. Prostě ten chci a on mi nepadne, kámo. To si děláš kozy. No tak to je katastrofa. Nemá cenu držet, kámo. Dostávám také sračky, že asi normálně mám špatnou IP adresu. Má jeden skin. Jeden skin mám, kámo. Ukaž to. Ale padla mu ta maska, čo ja chcem. Tady ta? Ta helma? Nie, nie, ten ksicht. Ty vole, za 3 killča. No jo, tak to je katastrofa, to nemůžeš ani takhle to nechávat. Si to nikdo nedá, vole. Hlavně, vole, na premium boxy, neříkám, kdyby to dali do těch tamtech zasranejch, že jo. Ti budou házet defaulty, to je trošku trapné, no. Kdyby cokoliv jiného, a ne, vole, default, vole, na kterým se snad začínalo. Víš co? No, Luka, hodím si aspoň tady ještě něco. Nice. Tady to žere, kámo, no tak to je ještě horší. No to vůbec. Ty interpaky ani neotvárají, to je zbytečné. Já jsem se chtěl jenom podívat, co mi to hodí, víš, podívej, aspoň něco, no korunka. No to je píčovina, pánvička, tak pozor, tak pánvičku si odsaď beru. Pánev, dobrá prostě. A ten vinter tady prostě si dodělám. Nemůžu už najednou, jsem to chtěl najednou, tak 10. Pojď mi ten sněhovej oblek, ty vole, však tohle není normální. Joj, na to je drobné. Kámo, také sračky. Možno 0,00001. Kdo ti to říkal? Tak ono mám ho, mám ho, vole, Arty Guardian, sem mám druhý skin, kámo, takže vole, je to v pohodě, ale stálo za... Pěkně. Tři dobré věci, vole, tři dobré věci mě stálo, vole, 100 chicken medals, kámo. Ty vole. Dodělám už posledních 16, vole, naše tři míne. Jako bonus. Beranice ruská, kámo. Šátek, no tak ten není, jakože gangs tak zahození. Maska, vole, to jako, ten klav mě úplně dodělal, ten mě tady ožebračil. No a tohle to už vůbec, to si můžu dát ke konci na hlavu, kámo, jak si se mnou pěkně vyjebali. Jo, kámo, hele, dostal jsi, vole, aspoň tohle, vole, hoci, vole, pytel na hlavu. Prostě, buď rád, že něco máš, víc. To teda.